prosím vás, soustředění, bitva začíná. Tady Havel, tady Havel, slyšíte mě, slyšíte mě. Připravíme se. Akce! Vážení přátelé, milí spoluobčané, já jsem vám velmi vděčen, že jste přijali naše pozvání. Děkuji, že jste přišli. Vítám vás na této projekci filmu Odcházení. Mně se zdá, že lepší bylo, jak jste to dělal včera. Já jsem samozřejmě nevěděl, že budu poctěn příležitostí úvodem k filmu říct si pár slov. Nemám tedy žádný připravený projev. Nicméně vím, že bych měl poděkovat své prababičce, bez níž by nebylo mé babičky. Své babičce, bez níž by nebylo mé matky. A mé matce, bez níž bych nebyl pravděpodobně já. A kdybych nebyl já, nebyl by ani tento film, který se chystáte zhlédnout. Stop! Bezvadný, děkuji. Myslím, že se hodí, abych na závěr zmínil i několik profesionálů, kteří do mé práce tvořivě zasahovali. Věřím, že dnešní večer bude sice věnován odcházení, ale nebude bez znamení odcházení. Slyšel jste to jen vy nebo i ostatní? Děkuji za pozornost. Dobrý, můžeme.